Ahoj milí čtenáři a posluchači audioknih, tohle je nové video knižního banketu a to wrap-up audioknižní za měsíc září. Mám s tímhle videem takový úmysl vyzkoušet něco nového, takže někde tady v okolí kolem mě byste mohli časem vidět audioknižky, které jsem v tom uplynulém měsíci slyšela. Byly tři konkrétně a z toho o jedné z nich už jsem mluvila ve svém předchozím videu. Proč tenhle ten maličkatý formát? Ten důvod je možná i v tom, že jsem teď nedávno začala občas natáčet i krátká videa na svoje Insta Stories, takže pokud mě ještě nesledujete na Instagramu, můžete to zkusit. A pokud mě ještě nesledujete tady na YouTube, tak nezapomeňte dole zmáčknout to tlačítko. Tak jo, a jdeme konečně na ty audioknihy. A hnedka tou první zářijovou audioknihou byla Řetězová reakce, což je čtvrtý díl původně trilogie Františka Kotlety, Spad neboli postapokalyptické trilogie. Ve čtyřech dílech je to teď asi moderní to takhle dělat. Tenhle příběh nenavazuje úplně 100% na tu předchozí trilogii, protože má jiného vypravěče. A tím je Alice, původní pravá ruka plukovníka Michálka, který teda byl tou hlavní postavou té předchozí trilogie. V tomto místě tedy je potřeba zmínit, že Alice celou tu záležitost přežila a vrátila se zpátky do Brna, kde se nějakým nedopatřením stalo, že se stala náčelnicí toho, co z toho Brna zbylo, takže vlastně takovou jako starostkou osady Brno. No, z tohoto důvodu bylo potřeba najít tedy jinou vypravěčku. Původní trilogii četl Borek Kapitančík, brněnský rozhlasový moderátor, úplně perfektní výkon. Tady v tomhletom případě poměrně neskušená, ale hlasově velmi příjemná osůbka Markéta Burešová, je to tedy zpěvačka, šanzoniérka a na roli té lehce ironické Alice se fakt jako hodně, hodně hodí. Potíž je v tom, že ona v audioknihách nemá tu zkušenost, takže by potřebovala pevnější režisérskou ruku. No a té se jí tedy nedostalo, takže prostě jsou tam hlasové kiksy. A v podstatě celá tahle ta audiokniha, po příběhové stránce je to prostě kotletovka, takže akce, sex a to pořád dokola. Tam v podstatě není to nic nápaditého, takový fajnový odpočinek, ale tahle ta konkrétní audiokniha dostala v podstatě ťavku tím, že je naprosto příšerně zvukově zpracovaná. Není to úplně tak vina té vypravěčky, ta v podstatě dělala, co mohla, ona tam občas i zpívá, je to zpěvačka, takže v tomhle místě to klaplo dobře. Jak říkám, potřebovala by trošičku silnější režisérské vedení a to tady tedy nebylo. Zároveň zvukař tam udělal taková podivně hluchá místa, jsou tam, jak kdyby tam něco chybělo, ten zvuk se nejenom vytrácí. Ono i ticho má nějaký šum v té zvukové stopě a to tady prostě není. Ty mezery jsou divné, jsou dlouhé a vyloženě tam chybí ty znělky. Měly tam být nějaký, byť jenom drobný trilek, zvuk, střelba, cokoliv. Prostě tohleto, mohlo to být uděláno lépe. Co ovšem tedy režisérovi extra zazlívám, je to, že tu vypravěčku nevedl k tomu, aby správně vyslovovala jména. To, že se nepřesvědčili o tom, jak ta jména vypadala v tom minulém díle trilogie. Takže se nám z naší oblíbené japonské přítelkyně plukovníka Michálka, která se jmenuje Natsumi, stává Nakumi. Pomoc. Takže vedle toho už je potom špatně vyslovené irské jméno, které znamená liška, nebudu to tady replikovat, nicméně prostě víte, že irština se vyslovuje trošku jinak, než se píše. To pomeňme, ta Nakumi, to je prostě ťavka mezi uši a tohle to se nemělo stát. Ta audiokniha prostě potřebovala nějakého supervizora, který by to včas zarazil a řekl, hele, ještě jednou a znova, nebo lépe a radostněji. Takže po příběhové stránce jako jo, prostě kotletovka, oddechovka, nic víc, nic míň a prostě je mi to líto, ale po zvukové stránce prostě katastrofa. A druhá audiokniha, o které si tady dneska povíme, je Naslouchač. Ano, oblíbená česká fantasy Petry Stehlíkové, která vzbudila nadšené ovace a stejně tak její druhý díl Faja, tak tady ten první díl Naslouchač se dočkal svého audioknižního zpracování a je to super. Audioknihu načetla Jitka Ješková, což je zkušená herečka, nechci říct rozhodně věkem, ale v podstatě to je dáma, která
I přesto, že už nepatří do kategorie 20, tak má prostě úžasný mladistvý hlas. Hlavní postavou v knize Naslouchač je Ilan, což je tedy dívka, velmi mladá dívka, která se ale vzhledem ke svému zvláštnímu nadání a společenskému postavení musí vydávat za chlapce. Což teda ve fantasy knihách, zejména teda Young Adult, není nikterak, řekněme, ojedinělý prvek, ale v tomhletom případě to opravdu sedlo a tím, že ona je tak mladá, tak vlastně může vypadat opravdu jako nedovyvinutý chlapec, nevím, jak bych to jinak řekla. Prostě tady jí to věřím. Zatímco třeba v Arabele, z Marzu a jiných podobných dílech je to prostě úsměvné, tak Petře Stehlíkové tenhle ten koncept funguje. V sérii Naslouchač jde o zvláštní nerost, Sklenit, který má jistou moc a naslouchači jsou ti, kteří ho mohou opracovávat. A právě naše hlavní hrdinka v sobě v průběhu toho dětství objevuje, že tuhle tu zvláštní schopnost má. Ale je dívka, což je tedy velmi netypické a to je ten hlavní důvod, proč se tady musí vydávat za chlapce. No a jaká bude její další cesta, o tom právě vypráví tady tahle ta kniha, Naslouchač. A potom tedy i následující díl Faja, který už se v té audioknižní podobě připravuje. A rozhodně se těším na to, že ho Jitka Ješková opět načte, protože tahle kombinace funguje úplně skvěle. Ono díky tomu, že celý ten příběh je vyprávěný i formou té mladé dívky, tak není ani potřeba moc měnit hlasy. Vlastně všechno to, co jakoby říká někdo jiný, tak ve skutečnosti vlastně vypráví ta Ilan. Přesto se Jitka Ješková malinko pokusila některé ty hlasy upravit. To, co vykřikuje Ilan, tak je trošičku vyšším hlasem. To, co říkají zkušení válečníci, bojovníci, tak je třeba malinko hlubší. A prostě ten její hlasový projev je zkušený, perfektní a tenhle ten počin, já se ní hrozně moc děkuju. Já jsem doteďka Naslouchače nečetla a vlastně to, že přišla ta audiokniha, mi hodně pomohlo, posunulo mě to prostě k tomu, že jsem si tím příběhem prošla a jo, i já budu patřit do družiny věrných fanoušků Petry Stehlíkové a těším se na ten druhý díl. A třetí knihou je 7 let v Africe. Jedná se o autobiografickou knížku, která vyšla na jaře letošního roku v rámci Velkého knižního čtvrtku. Takže proto mám tady i její tištěnou verzi. Tu mám dokonce i podepsanou. Ale přiznám se, že jsem se k té knížce dostala až vlastně teď, když vyšla jako audiokniha. A musím říct, že jsem udělala dobře, přestože ta knížka sama o sobě je krásná a hlavně má výhodu v tom, že obsahuje i fotografickou přílohu. Takže se můžete v podstatě lépe seznámit s těmi lidmi, o kterých Obonat S. Ubam píše. Ale ta audiokniha tu načetl Vasil Fridrich a je opravdu skvěle udělaná. Mezi těmito dvěma muži je několik velmi zajímavých paralel. Například, oba pocházejí z Moravy, byť z jiné části. Vasil Fridrich je z Uherského Hradiště a Obonat pochází z Bruntálu. A není jediným tedy teď už známým spisovatelem, který pochází z Bruntálu, že? Dále, oba se narodili ve stejném roce a tito dva muži se setkali, když probíhal křest této knihy a je zajímavé, že tito dva muži mají i nápadně podobný hlasový projev. Aspoň mě to tak připadalo. S tím tedy rozdílem, že Vasil Fridrich je trénovaný herec, zkušený, takže působí poněkud profesionálně, nicméně to, co Obonat napsal, tak to tedy Vasil Fridrich čte. Jak už jsem se zmínila, jedná se o autobiografickou knížku. Je to příběh tedy kluka, jehož otec byl nigerijský, vysoce postavený muž a jeho matka Češka. Tito dva mladí lidé tehdy se setkali na studiích ruštiny v Sovětském svazu a vznikl tady malý objev. Jenomže tehdejší politické poměry příliš nepřály takovému svazku, takže tedy se rodiče rozvedli a Obonat vyrůstal v Bruntálu s matkou. A teprve v podstatě v době dospívání se potkal s tím otcem, no a bohužel potom jeho otec zemřel a Obonat jakožto nejstarší syn musel se postarat o tu rodinu, je to rodové právo v té Nigérii. Takže on se tedy sebral, odjel do té Nigérie a musel uspořádat celé otcovo dědictví, majetkové záležitosti, rodinné, všechny ostatní děti, sourozence nevlastní od čtyř jeho dalších žen. No prostě kopa práce. Do toho všeho vlastně Nigérie je země s úplně jinou kulturou, jiné náboženství, jinou hodnotu tam má
lidský život, jiné jídlo, jiné nemoci. Jenom co si usmyslíte, tak v podstatě všechno je v té Nigérii úplně jinak. A s tím tedy se musel Obonet vypořádat. O tom je celá ta kniha. Jak to zvládl, se dozvíte v ní. Je napsané, je to tak jako lehce, jen to na pomezí komedie, kdy jsem se smála prostě těm kulturním rozdílům především, tak vlastně by to i mohl být thriller nebo tak něco, kdyby to ovšem nebyla pravda. O to je to tedy tragičtější. Audiokniha, jak už jsem tady taky řekla, je velmi hezkým, zajímavým způsobem natočena. Projev Vasila Fridricha se k tomu Obratovu vyprávění opravdu hodí. Takže prostě tam si to sedlo jak zadek na hrnec a nemám sebe menší věc, kterou bych tomu vytkla. Dokonce i ty znělky mezi kapitolami, One Hot Book si s nimi poměrně dost vyhrává, takže i v těch znělkách prostě se mísí africká hudba z výstřely ze samopalu a prostě tak by to mělo být. A já vám v podstatě můžu doporučit jak tuto audioknihu, tak i tedy tu tištěnou knihu a záleží jenom na vás, čemu dáváte přednost. Protože ta audiokniha je skvělá prostě tím svým provedením, tím, že je to prostě jako byste seděli s Obonetem a ten vám celý svůj život vyprávěl, nebo alespoň tu jeho podstatnou část tady, africkou. A nebo si právě vezmete tu tištěnou knížku, kterou si prolistujete a podíváte se, jak tedy ti sourozenci, tetičky a bratranci vypadali. Taky to má něco do sebe. Takže prostě koupněte a Sedm let v Africe vám doporučuji. A to je pro měsíc září všechno. Proč jenom tři knihy, proč jich třeba nebylo víc? Já jsem mezi tím začala poslouchat jednu další audioknihu a tedy to je Ranec. Je to Vzpomínka na zemi. A jak už tedy tištěná kniha napovídá, jo, ta audiokniha má přes 26 hodin. Chvilku bude trvat, než se s ní prokoušu, nicméně doufám, že už v příštím videu vám o ní budu moct vyprávět. Je to tedy třetí díl, závěrečný, trilogie problémů tří těles, kterou čte Zbyšek Horák a to je prostě hlas Jeremyho Clarksona, takže já toho chlapa žeru. Potom mám rozposlouchaných 6 bran, jo, aby toho nebylo málo, mě prostě nevadí poslouchat a číst více věcí zároveň. Dále jsem načala Serotonin, protože prostě byla taková depresivní nálada a dostala jsem i 9 dní Zuzany Strachotové. Tu jsem potkala nedávno na Humbuku, přiznám se, že jsem ji vůbec nepoznala. Dávala mi razítko do mé humbukové soutěže. A takže pokud se náhodou na tohleto video dívá, tak jim to zdravím a no, doufám, že tedy v příštím videu si povíme něco o její nové audioknize. A to je pro dnešek všechno. Nezapomeňte dát odběr tam někde dole tady u toho YouTube, případně i takový ten pěkný malý zvoneček. A já se budu tedy těšit zase někdy příště a ahoj.